Dobrý den, vážený učitelský sbore, milí spolužáci. Pro spoustu lidí je 26. červen jen normální den v roce, ale pro děti je to den, kdy začínají jejich vysněné letní prázdniny, na které se těší už od 1. září. Pro nás to bude jak začátek prázdnin, tak konec části našeho života, a proto jsme se tu sešli, abychom se s vámi rozloučili a zároveň předali poslání největších kingů na škole někomu jinému. Proto bych poprosil žáky 8A, aby se připravili. Žáci 8. a 9. třídy počat na schody. Vyrovná. Ozval. Žáci 9. třídy dva kroky před. Žáci 9. třídy čelem za. Třídy pomoci. Šťastný předstup. Poklekni. Pasují tě na devátáka. Dělávat moc starostí všem učitelům, tak jako to bylo naší silnou stránkou, takže jsme to byli sakra dobří. Naším učitelům patří samozřejmě největší za to, že to s námi přežili, že s námi jednali férově a popravdě. Díky těmto lidem jsme tam, kde jsme. A moc mě mrzí, že jsme si to předtím neuvědomovali. Vy jste nás naučili tolik věcí a měli pevné nervy, protože ač to nerad přiznávám, jsem mnohokrát na některých hodinách opravdu usínal, ne-li spal. Ale i přesto si myslím, že z této školy odcházíme připraveni na život. Poprosila paní učitelku Vlčkovou, paní učitelku Vlčkovou, paní učitelku Vlhavou, paní učitelku Romaněnko, paní učitelku Uraz, pane učitele Ružičku. A paní učitelku Kučerovou samozřejmě.